Dobrý den, vítám vás, vážené kolegyně, vážení kolegové. Jsem ráda, že jste se přihlásili na tento seminář, webinář a budete se mnou v průběhu následující hodiny přemýšlet o kombinatorice. Kombinatorika je velmi obtížná oblast matematiky střední školy, respektive jako takovou ji vidí jak žáci, tak učitelé. Žáci v ní mívají často obtíže, učitelé často hledají s obtížemi způsob, jaký mají kombinatoriku vyučovat. Kdybychom se viděli naživo a mohla bych se vás zeptat, tak velmi pravděpodobně byste řekli něco podobného, to, co já tady mám připraveno na slajdu. Toto jsou dva výroky učitelů, které tady postupně ukážu. A to jsou většinou informace, které se o kombinatorice a její výuce zpravidla dozvídám. A v podstatě to hlavní, na čem se nejenom tedy tyto dva učitelé či učitelky shodují, je to, že žáci mají problémy s porozuměním textu té úlohy. V podstatě kombinatorické úlohy jsou úlohy slovní, to znamená, platí pro ně veškeré informace, které jsme třeba například říkali tady ve webináři, který se týkal slovních úloh. Já tady mám připravené dvě úlohy, které bych nejdříve chtěla, zda byste si každý zkusil nejdříve vyřešit, nebo respektive alespoň načrtnout řešení. Bohužel, jak se nevidíme, tak nevím, kolik na to budete potřebovat času, takže já tu první úlohu promítnu a chviličku vám nechám, abyste si mohli rozmyslet, jak by se tato úloha řešila. Kolika způsoby lze postavit do řady 4 Angličany, 5 Francouzů a 3 Turky, musí-li osoby téže národnosti stát vedle sebe? Je to taková klasická kombinatorická úloha. Někteří možná poznávají, tuším, že je nějaké běžné učebnice matematiky pro střední školu. Ta úloha má určité zamlčené předpoklady. Tím hlavním je, že vlastně pokud hovoříme o lidech, tak předpokládáme mlčky, že záleží na tom, kde který člověk stojí, to znamená záleží na pořadí. Já vám tady ukážu postupně několik žákovských řešení této úlohy a pokusíme se jim přijít na kloub. Toto je tedy řešení té úlohy naznačené. První 3 faktoriál vyjadřuje tu věc, že vlastně záleží na tom, jestli dáme nejdříve Angličany, pak Francouze, pak Turky, nebo třeba Turky na začátku a podobně, takže to je 3 faktoriál. A potom ty další faktoriály představují permutace vždycky těch lidí, té příslušné národnosti mezi sebou. Tak a nyní už jedno řešení. Takže když se na to podíváme, tak je to řešení, které sice je nesprávné, ale je tam jakási racionální úvaha. Ten žák si v podstatě neuvědomil, že nemůže použít kombinatorické pravidlo součtu, ale musí použít kombinatorické pravidlo součinu. Takže tady je celkem jednoduché přijít na podstatu chyby. I zde je ta chyba celkem zřejmá, protože žák si neuvědomil to, co jsem říkala na začátku, že záleží také na tom, v jakém pořadí dáme ty 3 národnosti, jak je mezi sebou permutujeme. U tohoto řešení se přirozeně můžeme jenom dohadovat. Bohužel mám pouze toto písemné řešení. Zde jakoby žák vybíral 3 lidi ze 12, ale domnívám se, že on tomu takový význam nedával, že spíše hledal nějaký vzorec v paměti, který by na to mohl nasadit. Na to by ukazovalo i fakt, že vlastně mu vyjde výsledek, který je ve formě zlomku, protože to kombinační číslo nespočítal správně a že ho to vlastně nijak nezarazilo. To znamená, zde bych řekla, že to řešení je zcela formální a ten žák nejde po podstatě té úlohy jako ty předchozí dva, ale hledá nějaký vzorec. A poslední řešení je toto.
Zase se můžeme dohadovat, zřejmě došlo k tomu, že zde žák jakoby vybírá jednoho člověka z každé národnosti, takže vlastně vybírá trojici a zase místo, to znamená, nedělá tam ty permutace a místo kombinatorického pravidla součinu používá kombinatorické pravidlo součtu. Všimněme si, toto jsou celá řešení žákovská, že ani jeden z těchto žáků se nepokusil třeba nejdříve získat do té situace vhled, že by si třeba nějakou tu situaci nějakým způsobem modeloval, nějakými tečkami nebo barvami, aby získal vhled do toho, jak to funguje. Druhá úloha, na kterou chci upozornit, je tato, kolika způsoby je možné vybrat z přirozených čísel menších nebo rovných 30, tři různá čísla tak, aby jejich součet byl roven sudému číslu. Zase nechám chviličku na to, abyste se pokusili si to řešení rozmyslet. Tak úloha celkem není obtížná. Víme, že aby ten součet byl sudé číslo, tak buď to musí být tři sudá čísla, nebo to musí být dvě lichá čísla a jedno sudé, čemu už odpovídá ten výpočet zde. To první kombinační číslo je, že vybíráme tři sudá čísla a to druhé vybíráme dvě lichá a k tomu dáváme jedno sudé. Výsledek je 2030. Zase se podíváme na nějaká řešení. Opět, když se nad tím zamyslíme, tak toto řešení má určité racionální jádro. Zde jakoby, domnívám se tedy, že žák se domníval, že tam bude pouze 14 sudých a 14 lichých čísel. Možná, že ho zmátlo, že tam nebude počítat nulu a možná tam nepočítal ani třicítku. Ten první výpočet odpovídá tomu, že vybírá tři sudá čísla. Druhý výpočet, že vybírá dvě lichá a k tomu jedno sudé, ale neuvědomuje se, že vlastně nezáleží na pořadí a zapomíná dělit v tom prvním případě tři faktoriál, ve druhém dvě faktoriál. Takže jakýsi zárodek tam je, ten žák se pokusil o nějaký rozbor té úlohy. Další žák počítá 30 na druhou krát 15. Zde se domnívám, že jakoby pracoval s tím, že čísla se mohou opakovat. Nejdříve vybral zřejmě jedno číslo, k tomu nějaké další číslo a pak si řekl, že buď tomu vyjde výsledek sudý nebo lichý, to znamená pak k tomu vybere buď to liché nebo sudé číslo. No a konečně třetí řešení, to je přímo ve formě variací, není to dopočítáno, takže nevíme, možná si ten žák uvědomil, že to není v pořádku. Zase se můžeme dohadovat, proč se rozhodl pro tento vzorec, zřejmě proto, že když se pracuje v kombinatorice s čísly, tak velmi často se to dělá právě u variací, protože když tvoříme několika ciferná čísla, tak se nám tam hodí, že nám záleží na pořadí. Takže je tady možné, že proto vybral variace a vybírá zřejmě 15 sudých čísel z těch všech 30 čísel. Zase bych ráda upozornila na to, proč tady vlastně ta řešení ukazuji. A sice, že ani v jednom případě se ten žák nepokusil napsat nějaký konkrétní případ, který tomu řešení odpovídá. Nevím, jak jste zkoušeli řešení vy, pokud jste na to měli dostatek času, ale já třeba, když jsem se s tou úlohou setkala, tak právě jsem si napsala několik konkrétních případů, než jsem získala trošku vhled do té struktury a začala jsem počítat. A to je právě to jakési metakognitivní nastavení, které těm žákům chybí a které já vidím jako jednu z podstatných příčin, proč ti čeští žáci jsou v kombinatorice, mají v kombinatorice obtíže. Na další úlohu se podíváme do maturity, protože si můžeme položit otázku, pokud tedy třeba naše výuka na střední škole je příliš zaměřená na vzorce, nakolik to bude žákům při maturitě užitečné. Já jsem vyhledala z několika posledních ročníků úlohy kombinatorické a na tři z nich se podíváme. První úloha je z jara 2019.
Trojmístní kód obsahuje vždy písmeno A a dvě různé číslice z 10 možných. To znamená od 0 až do 9. Tedy vyhovují například kódy A36, 0A1, 69A. Určete počet všech možných kódů vyhovujících zadání. Zase nechám chvilku na rozmyšlenou. Ta úloha mi připadá celkem přímočará. Já v ní tedy neshledávám nic obtížného. Mám pocit, že by byla řešitelná i pro žáky třeba 8. či 9. ročníku, kteří ještě kombinatoriku vůbec neviděli. Je zjednodušená i tím, že se tam vlastně objevují tři příklady správných kódů, to znamená, je to velmi silná nápověda. Ten výsledek vyjde takto, ty dvě číslice můžeme vybrat 10x 9 způsoby, protože na první místo vyberu z 10 číslic a na druhé z 9. A to A můžeme dát na tři různá místa, tady násobíme to třemi. Zkuste si pro sebe rozmyslet, já se omlouvám, mě tady ruší, jak mi tady strašně bliká to světlo, ale snad to přestane. Tohle to ano. Tak, vyřešeno světlo. Světlo přestalo svítit, tak je to určitě jednodušší. Takže zpátky k tomu. Zkuste si tak pro sebe říct, jaká úspěšnost asi u našich maturantů byla. Je to tedy z té celostátní maturity, z toho didaktického testu. Já teď samozřejmě nemám možnost se podívat, co vy hádáte, ale ta úspěšnost byla z mého pohledu skutečně malá. Byla, jak vidíte, zhruba 41%. Ten vzorek maturantů byl velký, bylo to jarní kolo, to znamená, bylo toto kolo, kdy jsou tam žáci, kteří jsou tedy běžně připuštěni, takže ty výsledky bývají trošku lepší ještě než na podzim. Je pro mě obtížné zjistit, co tady žákům dělalo problémy, že nemám bohužel tady k dispozici jejich řešení. Další úlohu jsem našla v maturitě na podzim 2018. Takže před vstupem do místnosti je nutné otevřít dvoje dveře. U každých dveří se zadává čtyřmístní kód, který může obsahovat číslice 0 až 9. A ta první úloha se týká toho kódu prvních dveří. A o tom víme jenom to, že obsahuje všechny čtyři číslice 1, 2, 3, 4. To znamená, zde nezůstává žádný prostor pro pochyby, musíme použít všechny čtyři čísla na čtyři místa, takže výsledek je velmi jednoduchý, 4 faktoriál. U těch druhých dveří se musí splnit současně tři podmínky. Za prvé, neobsahuje žádnou číslice, která je v kódu u prvních dveří, to znamená, zůstávají nám číslice 0, 5 až 9. Obsahuje právě dvakrát číslici 0, a to na druhém a třetím místě. To znamená, když si to budeme psát přesně tak, jak je to v tom textu napsáno, tak už máme druhé a třetí místo zcela jasné. A potom ještě víme, že žádná jiná číslice tam není vícekrát. To znamená, ani u těch druhých dveří není obtížné najít výsledek, který je 20, jak je tady napsáno, a zase si můžete zkusit odpovědět, jaká byla úspěšnost. Je to podzimní termín, to znamená, ta úspěšnost je tam bývá tady menší, protože tam jsou žáci, kteří třeba opakují maturitu nebo nebyli připuštěni k tomu jarnímu termínu, ale i tak se mi ta úspěšnost dá skutečně velmi malá. U té první pod úlohy, to znamená u těch prvních dveří, to bylo zhruba 54%, ale u těch druhých pouze 42%. Samozřejmě můžeme se dohadovat, čím by to mohlo být. Může to být tím, že to žáci už nestihli, že ten text je opravdu dlouhý, takže možná třeba se té úloze vyhnuli, obávali se, že na to nebudou mít dost času. Je to určitě možné, ale jistě se mnou budete souhlasit, že když byste tedy na to měli dost času a jeli ty podmínky jedny po druhém, tak ta úloha není obtížná. No a konečně třetí úloha z maturity je tato. Je také z podzimu. Trenérka přinesla 6 stejných červených a 6 stejných modrých triček.
Každé z 12 dívek přidělí jedno tričko. Vypočtěte, kolika různými způsoby může trenérka trička dívkám přidělit. Zase je tady určitý zamlčený předpoklad, který vlastně ukazuje na to, jak velmi obtížné jsou kombinatorické úlohy na to, abychom je zcela přesně formulovali. Zde se maličky předpokládá, že, nebo ono tam je to i napsáno, že jsou to nerozlišitelná trička, takže jsou rozlišitelná pouze svojí barvou. A v takovém případě potom stačí vzít těch 6 třeba červených, rozdat je 12 dívkám a těm zbylým zůstanou ta modrá trička. To znamená, je to vlastně jenom kombinační číslo 6 ze 12. Tady byl výsledek tady ještě horší. Byla tady úspěšnost necelých 6%. Zase nevím, jestli to třeba nebylo dáno tím právě, že si žáci neuvědomili ten předpoklad, že ta trička jsou skutečně stejná. Co jsem tím chtěla zatím říct? Já se domnívám, a vlastně potvrzují to ty moje zkušenosti s budoucími učiteli matematiky, kteří přijdou k nám na fakultu, kdy v podstatě v oblasti kombinatoriky je musíme úplně přeučit. Musíme vlastně otočit ten jejich pohled na kombinatoriku v tom, že kombinatorika je soubor vzorců. Vlastně tady máme takovou nějakou základní tabulku, kterou známe, nebo kterou můžeme najít tak různě. Rozhodně učebnice vedou na podobné přehledy. A to je to, co se domnívám, že ti žáci vlastně mají v hlavě, tak toto, když kombinatorika, tak jsou to vzorce. A myslím, že bychom si měli odpovědět na otázku, zda k tomu nepřispíváme trošku i tím vlastní výukou. Já jsem shromáždila takové různé náslechy, které se některé týkají také kombinatoriky, přinášejí mi je studenti, kteří chodí na praxi a tak různě pozorují, nebo sama jsem toho byla svědky. A jedna taková situace ze 4. ročníku střední školy se týkala následující úlohy. Kolik čtyřciferných čísel je možné sestavit z číslic 1, 2, 3, 4, 5, 6 tak, že jsou dělitelná čtyřmi a přitom se číslice nesmí opakovat. Zkuste si nyní nejenom zamyslet nad tím, jak se budou řešit, jak se tato úloha bude řešit, ale také to, jakým způsobem byste třeba tu úlohu v hodině implementovali. Co byste chtěli, aby vaši žáci při jejím řešení dělali. Takže v té hodině to vypadalo tak, že paní učitelka řekla něco, není to úplně doslovný přepis, tak jak je tady napsáno, upozornila žáky, že minule probírali variace a permutace, měli se podívat na příslušné vzorce do sešitu, snažila se, aby si vzpomněli na to, jaký je rozdíl mezi variacemi a permutacemi, jaké mají vlastnosti, a když žáci na to dostatečně nereagovali, tak ještě je upozornila, že ten rozdíl je vlastně respektive ne ten rozdíl, ale ta základní vlastnost je, že u nich záleží na pořadí. Ti žáci se příliš nechytali, takže si nakonec sama odpověděla a když teda si žáci uvědomili, že to budou teda variace nebo permutace, tak se jich zeptala na K a N. Můžeme se zkusit dohadovat třeba, jak ty žáci odpověděli, možná vás to napadne, že jedna žákyně odpověděla právě takto. N se rovná 6 a K se rovná 4, což je celkem taková pochopitelná odpověď, když jsme předtím evokovali představu, že se jedná o variace a chceme N a K, tak N je vždycky ten celkový počet, což je 6 čísel, a K je kolikátice vybíráme, což tady v tomto případě máme čtveřice. V tomto případě to není správné řešení, protože to není úplně jednoduchá úloha, má nějakou ještě omezující podmínku, na což tedy ta paní učitelka sama upozornila. A ta situace potom v té hodině byla dořešena tímto způsobem. Uhum.
Tak, tady si myslím, že je zase symptomatické to, že ještě než se žáci pustí do řešení té úlohy, tak je jim okamžitě evokována představa vzorce. Prostě tuto úlohu paní učitelka chtěla použít jako aplikaci variací, které dělali minule, a přímo tedy na aplikaci toho vzorce. Přitom ale pokud bychom tuto úlohu dali ještě předtím, než se variace a permutace probírají, tak i tak žáci by byli schopni dospět ke správnému řešení. Když si vypíšeme dvojice, které dáme na to třetí a čtvrté místo podle kritéria dělitelnosti čtyřmi, tak na ty první dvě místa potom dáme, je to teda 8 možností, a potom nám zbývají k tomu 4 možnosti a potom vybíráme ze 3 možností. To znamená, dá se to řešit i bez toho, bez aplikace toho vzorce. Já bych tady vzpomněla v této souvislosti na disertační práci Mariky Kafkové, doufám, říkám správně to přesné jméno, což byla doktorantka na Masarykově univerzitě v Brně, která ve své disertační práci prováděla takový akční výzkum, při kterém své žáky na gymnáziu učila kombinatoriku tak, že v podstatě po té, co se seznámili s kombinačním číslem, tak veškeré úlohy řešili bez vzorců a vlastně vzorce přišly až jako taková třešnička na dortu na konci, až vlastně už napsali i závěrečnou písemku, kdy opravdu v souladu s tím, s tou nějakou teorií pojmotvorného procesu, ty abstraktní vzorce přišly až úplně na konci. A to si myslím, že je velmi inspirativní postup. Ta její disertační práce se dá najít i na webu, takže se tam můžete inspirovat. Vrátíme se zpátky tady k této hodině, protože ve druhé části hodiny paní učitelka zaváděla kombinace bez opakování a můžeme se podívat, jakým způsobem. A skutečně zde si nevymyslím, skutečně ty kombinace bez opakování byly prezentovány studentům prostřednictvím definice, kterou tady máte napsáno, a potom jakési analýzy té definice, která z mého pohledu je dobrá. Paní učitelka upozornila na věci, o kterých věděla, že žákům často dělají problémy. Pojem nejvýše jednou, co to vlastně přesně znamená, upozornila na rozdíly oproti tomu, co bylo předtím. Ale potom vlastně v tom zbytku hodiny se neobjevil, kromě toho vzorce pro výpočet kombinací, se neobjevila žádná úloha, která by skutečně byla strukturálně právě na kombinace bez opakování. To znamená, tam se potom procvičovaly dovednosti spíše počítací nebo řešící, které jsou jistě také důležité, ale rozhodně by neměly být důležitější než pochopení struktury té úlohy. Toto je tedy příklad, který je úplně, bych řekla, hodně extrémní. Je to instruktivní zavedení. Bohužel, ale velmi často se k němu uchylují učitelé právě tehdy, když mají málo času. Já to na jednu stranu chápu, protože na některých typech středních škol dokonce mají na kombinatoriku skutečně jenom pár hodin, takže mají pocit, že by jim tam ty vzorce měly prezentovat, potom žáci se třeba nemusí ty vzorce učit z paměti, mají v nějakém vzorečkovníku nebo z tabulek je můžou použít. Ale když se vrátíme myšlenkami zpátky třeba k té úloze z maturity, tak si můžeme položit otázku, zda ty vzorce by jim tam byly užitečné. Tam by jim bylo mnohem užitečnější, kdyby těch několik málo hodin třeba, které na to mají vyhraženy, se věnovaly spíše analýze struktury té úlohy než těm vzorcům, protože vzorce jim tam skutečně nepomohou. Ještě bych chtěla upozornit na jednu věc. Je to zase pozorování jedné mé studentky, která byla na hodině, kde žáci psali test z kombinatoriky. Já se vám nechám přečíst. Jistě se mnou budete souhlasit, že způsob hodnocení velmi výrazně ovlivňuje i to, jak se žáci učí, co považují za důležité při učení a na co dávají důraz. A zde dostávají opravdu velmi silnou zprávu, že kombinatorika rovná se vzorce. Dokonce je jim naznačeno, že pokud tam ty vzorce používat nebudou, tak nemohou dosáhnout plného počtu bodů. Dovedeme si jistě představit, že existuje celá řada
úloh, které bychom zařadili do kombinatoriky, které se ale dají řešit opravdu 3-4 způsoby, z nich jen některé se dají zapsat nějakým pěkným vzorcem. Navíc je otázka, který tedy ten vzorec bude pan učitel považovat za správný. Takže toto považuji opět za věc, která by se objevit neměla a která spíše vede žáky, upevňuje je v tom přesvědčení, že kombinatorika jsou vzorce, což je přesvědčení, které jim skutečně uzavírá někdy i možnost té úloze nebo kombinatorickým úlohám lépe rozumět. Já bych to chtěla dát do kontrastu tady s textem, který můžeme najít ve slovenských učebnicích pro střední školu Zbyňka Kubáčka. Někteří se možná s nimi už někde setkali, protože se dají i získat třeba na internetu v elektronické podobě a možná jste někteří zhlédli jeho vystoupení, různá vystoupení na YouTube. Pokud ne, tak rozhodně doporučuji, je to velmi inspirativní matematik a autor učebnic z Bratislavy. No a když se podíváme na to, jakým způsobem on se vyrovnává s těmi kombinatorickými úlohami, tak ta úplně první úloha je úloha, která se dá řešit systematickým výčtem. On opravdu ty žáky provede tím řešením systematického výčtu, upozorní na některá úskalí a potom je tam takovýto vzkaz těm studentům. Já se to pokusím přečíst. Omlouvám se, budu to dávat nějak do češtiny, ale chtěla jsem to nechat ve slovenštině, abyste viděli, že to je opravdu originální. A on teda píše, některé typy úloh o počtu možností se v kombinatorice vyskytují častěji a mají proto vlastní název. Postupně se obeznámíme s třemi z nich, variacemi, permutacemi a kombinacemi. Jak uvidíme, řešení úloh o variacích a permutacích je jednoduchá aplikace pravidla součinu, to byl ten, který oni tam tady v té úloze použili. A pak je tam zdůrazněno, variace a permutace tvoří jen část úloh, které můžeme vyřešit pomocí tohoto pravidla součinu. Nemusíme je tedy přeceňovat a hledat variace či permutace v každé úloze. To se mi zdá jako velmi jako silný vzkaz, který říká pozor, máme tam nějaká pravidla, ale ta pravidla neplatí vždycky a rozhodně netvoří podstatu kombinatorických úloh. Autor potom ještě pokračuje. Upozorňuje na to, že po probrání permutací, variací a kombinací část žáků podlehne mylnému dojmu, že každá úloha na výpočet počtu možností musí být úlohou na variace, permutace anebo kombinace a teda stačí vybrat vhodný vzorec a do něho dosadit. Bylo by to sice pěkné, ale není tomu tak. Tak tady se opravdu velmi silně dostává žákům taková metakognitivní informace, která je opravdu velmi důležitá a nevím, do jaké míry se třeba vyskytuje v jiných učebnicích. Nechci jiným učebnicím jaksi uškodit. Já tady ukazuju tuto ilustraci, protože o ní vím. A konečně autor končí takovou radou a ta rada zní, když uvidíte, že úlohu je možno vyřešit použitím pravidla součinu, nemá smysl se zamyslet nad tím, zda je správný název variace nebo permutace. Namísto úvah o správném názvu prostě použijte pravidlo součinu. To jsou informace, které by si žáci rozhodně měli z výuky kombinatoriky odnést. A i když se třeba v učebnicích neobjeví, tak věřím tomu, že učitel, kterému jde o to, aby žáci skutečně řešili ty úlohy s porozuměním, aby jenom slepě neaplikovali vzorce, tak tu svoji výuku těmito informacemi prokládá. Nyní mám tady další úlohu, na které bych chtěla něco ukázat a poprosila bych vás, jestli byste skutečně si ten obrázek vpravo neskusili zakreslit a alespoň trošku si tu úlohu nerozmysleli. Já ji přečtu. 5 kruhů je spojeno podle obrázku, těmi kruhy se myslí A, B, C, D, E. Každý z 5 kruhů musíme vybarvit jednou ze 3 barev, červenou, modrou nebo žlutou. 2 kruhy spojené úsečkou nesmějí být vybarveny stejnou barvou. Kolik různých vzorů můžeme dostat? Kdybychom se viděli
Předpokládám, že by se mi dostalo otázky, zda musíme použít všechny tři barvy, tak nic takového tady řečeno není, to znamená, můžeme klidně vybarvit třeba jenom dvěma barvami. Tak zkuste prosím alespoň načrtnout nějaké možnosti a zkusit se zamyslet nad tím, zda byste dokázali najít nějaký organizační princip. Věřím tomu, že jste si třeba zapsali zadání, abyste se na tou úlohu potom třeba mohli i sami zamyslet. Pokud se někomu podařilo dospět k výsledku, tak mělo by to být 252 možností a máme tady potom i výsledek pro N barev. Ale co já jsem chtěla touto úlohou ukázat? Toto je typická úloha, kde znalost vzorce nám k ničemu nebude, protože ona se úplně jednoduše vzorcem řešit nedá, ale je to velmi pěkná úloha právě na ukázání obtížnosti a podstaty kombinatorických úloh. Protože abychom tuhle úlohu dokázali vyřešit, tak musíme objevit nějaký organizační princip. My přirozeně můžeme začít nějaké možnosti kreslit. Ono pro ty čtyři barvy, já jsem tady dala výsledek jenom pro čtyři barvy, omlouvám se, pro tři barvy je to 36. Takže pro tři barvy se to dá řešit. Celkem tak, že to i vykreslíme, ale i kdybychom to kreslili, tak bychom nějaký organizační princip museli najít, abychom měli jistotu, že jsme nějakou možnost nevynechali anebo některou nezapočítali dvakrát. A jedním z možností, která je velmi užitečná, jsou různá schémátka a diagramy. Já tady mám jednu takovou možnost ukázáno. A já jsem použila takový organizační princip, kdy B a C jsou nejdříve různé, to je tady ten první stromeček, a ve druhém případě B a C jsou stejné, respektive mají stejnou barvu. Takže když B a C mají různou barvu, to je tento případ, takže když třeba B bude mít modrou, tak k tomu C může být buď to červenou nebo žlutou. Když máme B a C, tak A a D musí být jenom už jedna barva, ta, která nám zbyla, to je žlutá. Ale u toho Ečka už zase máme dvě možnosti, protože to E se nám spojí jenom s tím Dčkem. Takže vidíme, že pro tento případ jsou to čtyři možnosti. Ale to Bčko může být nejenom modré, ale může být žluté a může být červené, takže dohromady je tady 12 možností. Pokud B a C budou stejné, takže například B a C budou modré, tak Ačko k tomu může být buď to žluté nebo červené, ale k tomu Ačku může být Dčko žluté nebo červené a zase Ečko může být modré nebo červené. To znamená, tady dostáváme 8 možností a zase pro B se rovná C žluté nebo červené je po dalších 8 možnostech, takže výsledek je celkově 36. Samozřejmě toto není jediný organizační princip, který můžeme použít. Když to dělám s našimi studenty, tak tam zpravidla jako skupina přijdou ještě se dvěma nebo třemi dalšími. Já jsem tady chtěla ukázat tento, že se velmi dobře reprezentuje tím stromem možností. A ukazuje na strategii systematického výčtu. Strategie systematického výčtu není jenom, řekněme, automatické nebo tupé vypisování jednotlivých případů, ale vlastně tím, že začneme vypisovat a začneme ty případy nějakým způsobem organizovat do nějaké struktury, tak získáváme do té situace vhled. A potom můžeme z toho i nějakým způsobem vyvodit nějaký obecnější třeba postup, což v tomto případě ten obecnější postup vede tady k tomuto vzorci, který vidíme dole, a dá se vyvodit i právě z tohoto organizačního principu, který jsem ukázala já tady u té úlohy. Na dalším slajdu mám dvě úlohy, které se dají řešit velmi úspěšně právě strategií systematického výčtu. Já, protože trošku musím to vést i k závěru, respektive máme už jen 20 minut, tak bych vám teď už nedávala čas, abyste ty úlohy řešili. Ta moje prezentace bude k dispozici, tady kolega vám tu prezentaci potom pošle po skončení semináře nějakým způsobem, takže tam se potom na ty úlohy můžete podívat. Ale co je tady i řešení u těch úloh?
Ale co je tady důležité, je, že ta strategie systematického výčtu může být pro nás důležitá i tehdy, když třeba celou tu úlohu ji neřešíme. My můžeme začít dělat tento systematický výčet, najednou získáme vhled do toho výpočtu a dokážeme tu úlohu vyřešit. To znamená, je to strategie, která je pro žáky hodně užitečná. Nyní bych se ráda dotkla toho, jak bychom mohli kombinatoriku připravovat, jak bychom mohli žáky na kombinatoriku připravovat, to znamená, jaká je propedeutika kombinatoriky. Podle rámcových vzdělávacích programů je kombinatorika přirozeně až na střední škole, ale i na úrovni druhého stupně základní školy najdeme v RVP poznámku o tom, že by žák měl používat kombinační úsudek a možná pokud se svými žáky se účastníte různých soutěží, například v matematickém Klokanovi to velmi často bývá, tak tyto úlohy tam vlastně také najdeme. Co by mělo být tedy cílem té propedeutiky kombinatoriky? V žádném případě by to nemělo být to, že bychom žáky vedli ke vzorcům. Ale mělo by to být hledání klíče, podle kterého soubor možností uspořádáme. To je to, co jsem se snažila ukázat na těch předchozích slidech, třeba u toho stromu možností. Není to přirozeně jediný způsob, můžeme dělat různé další grafy, diagramy. Na úrovni základní školy si dovedeme představit, že třeba když budou žáci zjišťovat počet možností, tak můžou pracovat i s nějakými pomůckami, například s krychlovými stavbami. Podle Hejného, toto je citace z příručky pro učebnice pro Hejného metodu, tak tam se dočteme, že nejhodnotnější objev, který mohou žáci v této oblasti udělat, je izomorfismus úloh. Tím se myslí, že žáci si uvědomí, že některé úlohy jsou vnitřně stejné. Pro tento jev můžeme najít ještě v literatuře termín překlad, tady třeba Šalom a Rolínek, tím překladem myslí myšlenkový proces, při kterém se objekty z jedné úlohy zamění za objekty z druhé úlohy a najednou se zjistí, že ty úlohy mají vlastně stejnou vnitřní strukturu a dají se řešit stejně. A to je právě ten izomorfismus. Na všechny tyto články je potom odkaz nahoře, na konci té prezentace. Mám tady konkrétní ilustraci takových izomorfních úloh. Zase nechám vám, ať si je přečtete, pak vám k ním něco řeknu. Pokud už kombinatoriku známe, tak samozřejmě si všimneme, že všechno to jsou úlohy, které mají stejnou strukturu matematickou. Je to vlastně kombinace druhého řádu z pěti prvků. Ale ani i když nebudeme kombinatoriku znát, tak ty úlohy budeme schopni řešit. Je velmi zajímavé, kdyby se to dali žákům, tak někteří žáci nebudou schopni hned poznat, nebo většina žáků asi nebude schopna hned poznat tu vnitřní stejnost, ale jakmile se jim to podaří třeba u dvou úloh, tak už potom budou na to mnohem více navyklí a budou s větší úspěšností hledat úlohy o stejné struktuře. Zase je zajímavé, že podle toho, jak ty úlohy máme naformulované, tak takové strategie vyvolávají. Já mám těchto šest úloh z knihy kolegy Krepce, který je použil v takovém matematickém kroužku u žáku druhého stupně, to znamená, nebyla to střední škola, a on tam velmi pěkně v té knize popisuje, jakým způsobem prostřednictvím konkrétních úloh žáci postupně dospěli až k abstraktní znalosti právě toho, těch kombinací druhého řádu z pěti prvků. On tam třeba popisuje, jak ukazuje, jaký žáci mají různé způsoby, jakým ta řešení můžou reprezentovat. Jsou to teda různé tady pětiúhelníky, toto je takový výčet, tady je tabulka. A jakmile se některý tento diagram objeví u nějaké úlohy, tak třeba zase jiný žák je schopen ho použít u nějaké další úlohy a žáci se postupně stejnost těch úloh uvědomí. Ale často tomu tak není. Velmi často je pro žáky to uvědomění si stejnosti struktury úloh obtížné.
Já tady mám další příklad, je to z článku, kdy žákyně střední školy řešila tyto čtyři úlohy. To se vám dám chvilku, abyste si je mohli přečíst. A jak jsem předtím hovořila o tom překladu, jak kolegové to nazývají překlad, kdy si vlastně uvědomíme, že některé objekty můžeme za jiné objekty nahradit a dostaneme úlohu o stejné struktuře, tak toto je ten případ. Když se podíváme na tu poslední úlohu, která je taková, řekněme, matematicky přímočará, nemá žádný kontext, kolika způsoby je možné seřadit tři kolečka a dva čtverečky, tak tato úloha velmi dobře vyjadřuje i strukturu těch zbylých čtyř, protože když se podíváme, tak vlastně tu úlohu můžeme reprezentovat jako posloupnost, respektive pardon, řešení té úlohy můžeme reprezentovat jako posloupnost tří nul a dvou jedniček, přičemž těmi nulami třeba v tom prvním případě je pohyb doprava a těmi jedničkami je pohyb nahoru. U druhého příkladu, jak vidíme, těmi nulami je gól střelený protivníkem a těmi jedničkami je gól střelený domácím týmem. To znamená, my tady děláme jakýsi překlad z jednoho kontextu do druhého, ale matematicky se jedná o úlohy, které mají stejnou strukturu. A je zajímavé, že třeba ta žákyně, o kterých ten článek uvažuje, tak si tu stejnost vůbec neuvědomila a vlastně pro řešení těchto čtyřech úloh ti autoři identifikovali 11 různých strategií, aniž by si to žákyně uvědomila. Tak, chtěla bych tady ještě upozornit na jeden přístup, který možná znáte. Je to přístup, který najdete v elektronické učebnici, kterou dává k dispozici Martin Krynický na adrese, která je tady napsána. A on to dělá trošku podobně, to znamená, tím jeho cílem je, aby si žáci uvědomili vnitřní strukturu těch úloh. Takže například u variací jim dá nejdříve tři úlohy. Se vám chviličku dám, abyste si je přečetli. A on se snaží navodit právě tu analýzu struktury tou poslední otázkou, že mají najít společné rysy těch předchozích úloh. Těmi společnými rysy je to, že tam je nějaký počet prvků, vybíráme nějaké kátice a že u těch kátic záleží na pořadí. Je to teda trošku jiný přístup než předtím, tam jsme měli vlastně i stejná čísla, ale zase jsou to úlohy, které jsou podobného typu. I u těch úloh, které jsem ukazovala předtím, tak bychom mohli nakonec žáky explicitně požádat, aby se zamysleli nad tím, co mají ty úlohy společného. Takže zpět tady k této středoškolské učebnici, takže pak jsou tam ještě takovéto dvě další úlohy. A na dalším slajdu jsem ještě dala takovou tabulku, kdy všechno to je z toho webu, o kterém jsem řekla, a v tom pravém sloupci je úplně stejný, nebo velmi podobná série úloh o variacích s opakováním, kdy zase žáci mají najít společné rysy předchozích úloh. Pozor, ta tabulka, tu jsem vytvořila já, jenom aby bylo vidět, že tam je použit stejný přístup, ale v té jeho učebnici to takto není, je to děláno v různých lekcích, nedělají to takhle najednou. Ale zase, co je tady důležité, je, že žáci ty úlohy v podstatě nemusí řešit, a nebo ne zpočátku, ale jsou explicitně žádáni, aby uvažovali o jejich vnitřní struktuře. Nyní se vrátím ještě zpátky k těm slovenským učebnicím kolegy Kubáčka a chtěla bych upozornit na to, že on i v době, kdy už tedy žáci třeba k nějakému vzorci dospějí, tak neváhá ukazovat řešení prostřednictvím právě toho systematického výčtu. Objevují se tam právě ty stromy možností, jak on to nazývá, nebo tady dole vidíme výpočet, kterému takto velmi pěkně graficky dává význam. Zdá se mi to velmi inspirativní i proto, když ty úlohy používáme, i kdybyste samozřejmě nepoužívali ty jeho učebnice. Ale co se mi tam zdá velmi inspirativní na dalším slajdu, týká se této konkrétní úlohy, tak zase vám dám chviličku, abyste se nad ní zamysleli. Kolik možností losování má loterie, ve které se z 35 čísel losuje 5? Tak v té učebnici je úloha nejdříve řešená.
Není to teda jediná úloha tohoto typu, tam se nejdřív losují třeba dvě čísla, tři čísla až pět čísel. Takže každý výsledek losování můžeme zapsat jako 35, 34, pardon, na první místo můžeme vylosovat ze 35 čísel, na druhé ze 34 a tak dále. Ale protože nám nezáleží na pořadí, tak ještě to musíme vydělit tím počtem všech možných permutací těch pěti čísel. A tak to je to uděláno u několika dalších úloh. A co je tam velmi pěkné, že se tam objevuje následující tabulka. Tady jsem dala jenom první dva řádky. A sice v tom levém sloupci je vlastně velmi podrobně rozepsáno toto řešení, které jsem vám tady rychle řekla. Jedná se tady o to řešení konkrétní úlohy, která je tady napsána. A v tom pravém sloupci jsou udělány stejné úvahy, ale tentokrát ne pro konkrétní čísla, ale pro obecně N prvků a K prvků, respektive vybíráme kátice z N prvků. A vlastně postupně ta tabulka takhle pokračuje. Tady je její druhá část, kdy je tam velmi pěkně ukázána taková, tam je tam ukázáno vlastně konkrétní řešení a to konkrétní řešení potom v tom pravém sloupečku je zobecněno a je tam ukázána ta korespondence. Podobný přístup právě najdeme i v učebnici už zmíněného klinického, jak jsem o tom hovořila. Ta tabulka potom ještě pokračuje, protože tady vlastně je už ten výpočet proveden, ale autor tam potom upozorňuje na to, co tedy my všichni víme, že se to dá zapsat ve tvaru toho kombinačního čísla a je to tady velmi pěkně odvozeno, protože zase žáci mají možnost si to nejdříve odvodit na konkrétních číslech a potom se jim i lépe odvozuje to číslo, tedy ten vzorec obecný. Je tady velmi pěkně ukázáno to, že ty vzorce takzvaně nepadají z nebe, je za ním jakýsi racionální úsudek a že je v moci těch žáků nějakým vlastním přemýšlením k ním dospět. Podobným způsobem samozřejmě tam můžeme najít udělány jiné vzorce, ty já tady nemám. A nyní už se tady dostáváme k závěru. Já se domnívám, že jsem tady vše podstatné řekla. Vlastně to, co jsem řekla, se dá shrnout tímto jednoduchým sdělením, kterým jsem končila i svůj webinář, který se týkal míry v geometrii v minulém roce. A sice to, že vzorce jsou dobrý sluha pro toho, kdo jim rozumí, ale je to špatný pán pro ty, kteří jim nerozumí. To znamená, ten problém nejsou samotné vzorce, ale spíše ta představa, kterou si žáci odnášejí, ať už tím, že my sami tou výukou to posilujeme, neuvědomujeme si to, nebo prostě ten žák i tak může být nastaven, ta jeho zkušenost může být taková, že on si řekne, já té matematice stejně pořádně nejsem schopen rozumět, tak alespoň ten vzoreček, abych si našel nebo se ho naučil. Ale to je právě věc, které bychom se měli snažit nějakým způsobem předcházet, zamezit, aby si uvědomili, že podstatou kombinatorických úloh je právě to hledání toho organizačního principu a toho, jakým způsobem ten organizační princip matematicky uchopit. Kromě toho je tady ten problém v tom, že pokud si žák odnese tohleto metakognitivní přesvědčení, že kombinatorika rovná se vzorce, tak mu to může zabránit v tom, aby hledal jiné způsoby řešení. Třeba pokud bychom některé úlohy žákům dali předtím, než začneme dělat kombinatoriku, tak zjistíme, že oni jsou schopni řešit lépe, než po probrání kombinatoriky. A to je špatně, tak by to samozřejmě být nemělo. Cesta od pochopení kombinatorické podstaty úlohy ke vzorci je podle mého názoru otevřená. Viděli jsme ji tam naznačenou právě třeba na základě toho, jak to dělá kolega Kubáček ve svých učebnicích. Ale opačný směr je problematický. Jakmile žáci se naučí ty vzorce, tak je velmi obtížné potom je nějakým způsobem dovést k tomu, aby si začali uvědomovat jejich podstatu. A znova bych tady chtěla upozornit na tu disertační práci Mariky Kavkové, v níž ona tedy
jak si pro tu svoji třídu ukázala, že se kombinatorika dá dělat tak, že ty vzorce přijdou vlastně až úplně naposledy tam, kde je jejich místo, to znamená na vrcholku toho pojmotvorného procesu. Já jsem v té prezentaci použila zdroje, které máte tady. Většinu z nich najdete i na webu. To, co tam není zdrojováno, tak je tady z této mé knihy. Jejíž jedna kapitola se právě týká kombinatoriky a z ní jsem teda nejvíce čerpala. Tady ta kniha kolegy Krypce, to je to, jak jsem říkala, jak dělal kombinatoriku na druhém stupni základní školy v nějakém matematickém kroužku. To znamená, je tam spousta úloh, které můžete použít jako inspirativní pro propedeutiku kombinatoriky. Tak já se domnívám, že náš čas už téměř vypršel, takže já si dovolím poděkovat za to, že jste tady, doufám, se mnou nějakým způsobem vydrželi.